vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u sledování siderického kompasu na měsíc květen. No, letí to jako voda, musím říct. A překvapilo mě, že už vlastně točím siderický kompas na květen. Tak nějak ty první měsíce toho roku jsou za námi a teď s tím jarem, tak jak přišlo, se dalo spoustu věcí do pohybu. A to nejenom u mě, ale určitě to cítíte sami také, že se určité věci daly do pohybu, ty, které byly dlouho zamrzlé, možná zastavené tou zimou. No a teď se vlastně probouzíme do toho roku. Dřív, než se dostanu k výkladům, rád bych vás upozornil na to, že vyšla moje kniha Poslední noc v New Yorku. A pokud by někdo z vás chtěl, tak tato kniha je k dostání na Amazonu. A můžete ji pořídit také jako iBook na iTunes, anebo jako e-book na Blarbu. Všechny odkazy naleznete v popisku tohoto videa, anebo na přistávací stránce mého YouTube kanálu. Stále si lze i pořídit karty, které vidíte tady za mnou, a to jak Padlé anděle, Anděle hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, Tarot pana Rohlíčka a Hvězdné poselství, a to na The Gamecrafter, odkaz taktéž v popisku videa. A to je vše, co vám mohu teď nabídnout jako autor. No a tento měsíc jsem si pro vás připravil výklad, tak doufám, že ten výklad vám trošičku víc ozřejmí vaši situaci, že se zorientujete v tom svém vlastním dění, že si ty věci trošičku přepořádáte. A dostal jsem takovou podnětnou otázku, která nepřišla od jednoho člověka, přišlo vlastně těch dotazů víc v průběhu času. A možná spíš než otázka, to bylo takové zkonstatování toho, to se mnou rezonuje, to se mnou nerezonuje. Já bych vám chtěl dát malinkou pomůcku k siderickému kompasu, a to takovou, abyste nehledali rezonanci v době, kdy na ten výklad kliknete, ale hlavně v době, kdy ta doba uteče. Protože spoustu věcí zůstává skrytých i těch vlivů a ten siderický kompas je jako ta pomyslná střelka našeho kompasu, podle které jdeme. Takže máte určité vodítko, podle kterého můžete budovat svůj život, můžete něco zohlednit a pak je dobré se zpětně podívat po tom měsíci, jak se ty věci vlastně udály. Tím víc začnete rozumět poselstvím z karet, které vám předávám tady na tomto YouTube kanále. Takže pokud necítíte rezonanci teď, je to v pořádku. Pokud ji nebudete cítit potom, víte, že ode mě ta poselství dostávat nemáte, nebo není na ně ten správný čas, a nebo také, že můžete hledat jiné kartáře, kteří mluví vaším jazykem a můžete hledat typ informací, které potřebujete ke své cestě. Já samozřejmě publikuji videa i v průběhu měsíce a tím bych chtěl pozdravit hlavně nové odběratele. Tam je zase dobré si vybrat takový pořad, který mluví tím způsobem, jakým potřebuji, dává určitý typ informace, někomu sedne automatická kresba, někomu sedne automatické písmo, někomu sedne věžba z magických olejů nebo potažmo z inkoustu, někomu věžba z křišťálové koule, někomu z krystalu, někomu z karet. Je v pořádku, když ne všechny věžby jsou v souladu s vámi. Já proto z toho důvodu využívám různých věšteckých pomůcek a médií k tomu, abych vám ty informace přinesl. A každý to médium, které přináší ty informace, má svůj specifický jazyk. Předává určitý druh energie. Třeba markantní je to v případě při věžbě z plamene. Ať už je to z plamene svíce nebo z plamene papíru. A ještě specifičtější jsou třeba vhledy do kávové sedliny nebo věžba z kouře svíce. Nicméně bych to cítil jako velké ochuzení tohoto YouTube kanálu, kdybych tyto výklady netvořil, ale necítím jako špatně, když všichni z vás nerezonují s těmito výklady. Takže pro mě je podstatné to, že si dokážete v tom množství těch typů, těch výkladů vybrat ten svůj, který s vámi rezonuje. No a pokud máte dojem, že po dlouhé době
se začínáte vnitřně rozcházet s těmi věštbami, které tu publikuji, možná také přišel čas na to objednat si svůj osobní výklad. A to je důvod k tomu podívat se hlouběji, protože někdy my hledáme ty informace v těch obecných výkladech a samozřejmě, protože jsou pro více odběratelů, tak v nich nemusí být ty informace čistě jenom pro nás. Může tam být část toho výkladu. A navíc jsme zvyklí vnímat tyto výklady egocentricky. Teď to nemyslím nějak zle. Je to prostě ten náš pohledu, že vlastně neměním při poslechu vypravěče. Že to vlastně vnímám, jako kdyby to všechno mělo pasovat na mě, ale já musím střídat ty úhly pohledu tak, jako kdyby se třeba vyprávělo o mě z jiné strany. No a v tomto případě také platí, pokud toto už je nad vaše síly, je čas na osobní výklad nebo na výklad z mého e-shopu, kde je nepřeberné množství těchto výkladů a tam už potom, když se ladím, ladím se na vás, na váš jazyk a mluvím přímo k vám. Tak to jenom pro upřesnění. No a samozřejmě nezapomínejte, že je stále možnost se registrovat do Kudikamu, kde můžete jít cestou online spolu se mnou, dostáváte různé tipy informací k tomu, jak si ten svůj život přeuspořádat. Zprvu to je takové svižnější, chodí vám těch e-mailů víc a postupem času se ta frekvence snižuje a kdo se mnou vytrvá dlouho a v tom online světě, tak se po roce třeba překlene do Kudikamu 2, který obsahuje takové specialitky a taková tajemství, která nejsou dostupná úplně každému. Takže důvěra, trpělivost, čas, to jsou klíče k práci se mnou. No a pokud potřebujete pomoc rychle, tak nejrychlejší způsob, jak mě kontaktovat, je Skype poradna a během Skype poradny toho spolu můžeme probrat v celku dost, záleží na tom, kolik toho máte na srdci, jde si rezervovat jednu hodinu nebo dvě konzultační hodiny, ale jak říkám, povětšinou postačí těch 45 minutek na to, abychom šli na tu podstatu toho, co je ten problém ve vaší situaci a co je třeba pozměnit. Takže nemějte žádné obavy, že bychom to nestihli. Skype poradna je jednou za 14 dní ve středu a často slýchávám, a proč není častěji? A já říkám, protože některé věci potřebují uzrát. A 14 dní je i dostatečně dlouhá doba k tomu, abychom převzali odpovědnost za naši situaci. Je to jako když jste nemocní a pak se naladíte teda na to, že půjdete k doktorovi a zjistíte, že v tu chvíli se vám uleví, protože jste si za to onemocnění převzali duchovní odpovědnost. Že to tady není tak, že jdete za tím doktorem a hodíte to na něj, ať to vyřeší, ale že si vlastně přeberete tu duchovní odpovědnost za příčiny svého problému a ono se něco uvnitř vás změní. A stejně tak je to i s tou Skype poradnou. Takže někteří lidé, kteří se objednají na Skype poradnu, jdou do vnitřního procesu, začíná to s nimi pracovat, začínají mít určité strachy, jestli to bude tak, jak si myslí a podobně. No a já myslím, že pro tuhle tu chvíli jsem řekl všechno to podstatné, to důležité, no a teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, Kozorozi, tady je Rajneesh a vítám vás u vašeho siderického kompasu. No a já už tady míchám tarot pana Rohlíčka a podíváme se spolu na to, co vás čeká v měsíci květnu. Chodilo mi i taky vytáhnout jednu kartu na léto, abychom věděli, k jakému bodu vlastně budete směřovat. Ten bod je pohyblivý skrz celé to léto. Tak uvidíme. V tomhle výkladu nepřihlížíme teď k obrácené pozici. S tím jsem během vašeho výkladu nepočítal, ale aspoň nám to pomůže jít postupně.
Centrem vašeho výkladu je devítka mincí a je vidět, že v tom květnu budete vybírat z různých možností to nejlepší pro vás a zřejmě budete přihlížet ke svým financím a budete vybírat tedy to optimální, nebudete se nějak, nebudete si dělat násilí v tom, že byste brali přílišné ohledy. Byť jsou tady nějaké zkušenosti, které by mohly nasvědčovat tomu, že v minulosti někdo vaše potřeby přehlížel a vy víte, že to je něco, od čeho se potřebujete odseknout. A takže ten květen je v takovém znamení chladné vypočítavosti, ale vztaženo k lidem, kteří na vás nebrali ohledy, takže mně to přijde v pořádku. Je vidět, že nikdo jiný vlastně se o vás v tomto směru nepostará a všechny informace k tomu už vlastně máte. Jo, vaše intuice vám něco už delší dobu povídá a teď je otázka, kdy tomu budete chtít naslouchat. Do té doby, dokud to neuděláte, tak se vám tady vlastně ty situace nebudou vyvíjet ve váš prospěch, naopak vám bude pořád někdo přikládat na ten hrb, ale vy k tomu rozhodnutí vlastně dojdete. Je tady i zajímavá ta konotace mezi poustevníkem a zamilovanými, co znamená v květnu tu pro někoho může být čerstvé zamilování. Zamilování, které je nečekané, protože tady vlastně k tomu nemáme už žádné jiné karty. Vzniká to samovolně, pravděpodobně velmi rychle. Cítím to jako smršťující se energii. Je to jako kdyby se smršťoval jakýsi vesmír. Možná, že i váš svět se najednou začne trošičku víc smršťovat. Nabývá to všechno na takové hustotě. A máme uvnitř vlastně právě tu devítku mincí, která představuje pozemské bytí a která vlastně stojí mezi těmi vesmírnými kartami zamilovaných a poustevníka. Obě se odehrávají ve vesmíru, takže tady je jako větší hustota a i to eso mincí nám tu hustotu potvrzuje. Zdá se, že se budete snažit o zhušťování svého světa, protože tím spíš to budete mít pod kontrolu. Nicméně to smrštění, o kterém se tady hovoří, vzniká až skrze tu dynamiku té lásky. Takže bych nepotlačoval vůbec tu energii zamilování, nechával bych ji v sobě rozkvétat. I kdyby to znamenalo, že se rodí ve mně láska k někomu jinému, v případě, že mám nějaký vztah. A protože i to uvědomění, že mé srdce je schopné milovat, je dost cenné. Nicméně se tady nehovoří vůbec o nějakém konkrétním vztahu, o jeho vývoji, spíš právě o ten fakt, že moje srdce se otevírá lásce a s tím přichází i má odpovědnost za nějaké rozhodnutí. Já se budu muset určitým způsobem rozhodnout i v té lásce. A možná, že si některé věci tak nějak shrnu. Tak dobře. Budu-li teď přemýšlet nad tím, že někoho máte, tak si shrnete, o čem váš ten dosavadní vztah byl a čím by novým mohl obohatit život, ten nový vztah nebo ta nová láska. Přičemž tady v těch kartách na druhou stranu není žádný příslib. Nicméně, když se zase vrátím k té ústřední kartě, tak říká, vybírám si to nejlepší. Takže na základě své analýzy, na základě svých pocitů z minulosti, kdy jsem byl vyřazený ze hry, na základě toho, co mi říkají mé intuitivní vhledy, se já rozhoduji. A řekněme, že ten květen má tu výstupní rozhodovací energii. Takže nečekejte, že byste se rozhodli dřív. Spíš mi přijde, že tím měsícem budete proplouvat s lehkostí, s těžkostí, v závislosti na tom, kolik jste si na sebe naložili v práci nebo kolik na vás bylo naloženo, aby to nebylo všechno na vás. A ve výsledku dojde k tomu rozhodnutí.
No a druhá linka, kterou tady cítím, je napětí mezi těmito kartami, kde nedostávám tolik peněz, aby to ohodnotilo moji vynakládanou energii. A já vlastně i zvažuju, jestli není čas udělat změnu ve svém zaměstnání, anebo jestli není čas probrat, řekněme, pracovní podmínky a nějaké kompetence. Protože jestliže jsem říkal, že vám někdo nakládá, možná není stanovené, co je vaší odpovědností a co je odpovědností druhých lidí. Pod touhle kartou mi přijde, že v tom celkovém nastavení, kde pracujete, ty odpovědnosti jsou šoupnuté na vás, namísto aby ostatní převzali ty dílky. A vlastně tam fungují takové výhovorky, ale vy to nemůžete projednávat s těmi jednotlivými lidmi, ale s někým, kdo za to má a nese odpovědnost. Ukazuje se tady, i když to je obecný výklad na ženskou osobu, na ženskou šéfku, nicméně, protože to je obecný výklad, musíme počítat i s variantou, že je to nějaký muž, který se tváří dost nepřístupně, ale vy byste měli se sbírat odvahu, protože ve výsledku by nikdo neměl být vítěz a nikdo poražený, jenom by se měla rozdělit mezi všechny ta energie té odpovědnosti. Přičemž tady mi přijde, že jsou z toho ti lidé konsternovaní, jako jak si to někdo mohl dovolit, si o nás myslet, že nepracujeme, že neděláme to, co máme, ale ve výsledku je docela dost možné, že ta energie odchodu se rozmělní, anebo si ji někdo jiný vztáhne na sebe, komu najednou přijde, že teda na tohle, co teda nemá. Cítím tam trošičku energii toho uražení, ale ne vašeho už, protože k tomu rozhodnutí vyjednat si lepší podmínky nebo napravit ty pracovní vztahy, tam je vlastně vaše vůle, vaše zaujetí, není tam chuť nutně získat pro sebe víc peněz, spíš si ulevit. A to zvýšení těch peněz, o kterém se tady hovoří, může potom přijít přirozenou cestou, protože když si začnu vážit sám sebe a své práce a své odpovědnosti, tak možná si toho všimne i někdo jiný. A navíc to esomincí nám tady stojí nad hlavou té šéfky, co znamená, bude to nakonec její nápad, jestli a přidělí odměny nebo nikoliv. Přičemž mně přijde, že se taky rozhoduje. Jo? Rozhoduje se, koho si nechá ve firmě, koho nechá odejít v podstatě. I když si myslím, že s její náturou v klidu řekne, máš vyhazov. Takže já si budu přát, aby váš květen proběhl v co nejlepším nastavení. No a ještě si vytáhneme jednu kartu na to léto, abyste věděli, k čemu to směřuje. No je tady velká úleva, nebo velká citelná úleva. Máme tady 10 holí a 9 holí je, že mám sice hodně práce, sice to zvládám jako s vypětím sil, ale není to přepracování a neleze to na zdraví, takže je tu úleva, což je v každém případě dobré. Tak jo, tak já se budu těšit na viděnou příště, mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorníová, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmina, Císařová, Zuzana, Cerehová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libuša, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zuharová, Marie Žurková, Kata a Anna Mení Patroní.